Tak přátelé, energie s námi. A sluníčko nám sice zalezlo malinko za mraky, aspoň se nebudeme potit. A já bych vám měl trošku vysvětlit teda co dál. Takže v podstatě balík jsme si rozebrali, je třeba si tam za něj postavit něco, protože on by vám to jinak popadalo. Takže dávejte velmi dobrý pozor, ať se vám pak nestane, že ta, až ta poslední páska, když se rozepla dole, tak se to celý rozlítlo, jo? Takže tady ty pásky opravdu mají sílu. A já jsem si tedy za to takhle postavil podlážku, paletu a v podstatě takhle si to trošku natlačit, naklonit, tak aby vám to nelítalo, nepadalo. Tak, co se týče panelů, první panel je dobrý si hned zapustit. Zapustil jsem si tadyhle kabel, takže jsem si vlastně jakoby provrtal šikmo. Šikmo jsem si takhle provrtal díru. Ona vylezla i z druhé strany. Ta dírčička. Detail. Já to posunu. Jo, a rovnou, ať ten kabel vám zbytečně nejde po prknech a nesněží na něj, nesvítí na něj slunce. On může být krásně schovaný, takže já ten panel vlastně ještě posunu. Ten panel ještě posunu o nějakých 10-15 čísel, tady v lati ještě můžem. 10-15 čísel sem, aby byl úplně schovaný. Tím pádem pak na něj to slunce, já chápu, že jsou na to homologovaný a že vydržej. Ale víte co, tady ta dírka vznikla kvůli tomu, aby to bylo prošoupávat, nesmí to nikde se skřípávat. Tady jsem to krásně takhle za to, no a počítám teda s tím, že někde tady v podstatě v této výšce bude střídač čekat. A už máme krásně jeden kabel pod střídač, strčíme PV minus a PV plus nám přiběhne z druhé strany. Ještě něco o rozvržení panelů. Pozorujte přírodu, snažte se hledat místo, kde je nejméně stínu. Já si tady zatím moc dovolit nemůžu, ale až ta louka příští rok už by mohla být celá moje, tak bych chtěl i nějaký panely dát jako plot tady v této lajně. Ale jedná se o to, že podívejte, tadyhle ty stromy už mě v tuhletu dobu ve 2 hodiny, v 1:30, začínají tady dělat stín. To znamená, bylo by jednodušší udělat panely 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, jenom je propojit a šup dolů a do střídače. Ale průser je v tom, že ten stín by mi z každého štringu, jak tady na lejzá, tak tady, by mi bral a takhle postupuje. A vlastně já radši využiju to, že ten chuchvalec pro první střídač udělám tady. A navíc ten stín je takhle šikmo, to znamená, že jestliže mám na jeden střídač 9 panelů, takže 5 jich dám tady, dole, 1, 2, 3, 4, 5, a 4, 1, 2, 3, 4 dám nahoře. A to bude pro jeden střídač a ten druhý hold bude v tu dobu celý zastíněný. Ale zase, když vychází slunce tamhle odsud, vychází slunce, tak můžou i zase tyhle ty stromy dělat stín. A proto na tenhle ten z rána, na tenhle ten štring, kde budou 1, 2, 3, 4 a 1, 2, 3, 4, 5, tady ta devítka bude společná, nebude to v lajně 9 a do střídače a do druhého střídače v lajně 9, ale bude to jako klubíčko. Budou ve dvou patrech, tady bude 5 a 4 pro střídač číslo 1, aby jsme to teda nazvali, a tady bude 4 a 5 pro střídač číslo 2. A když postupuje stín, on poníží jenom jeden střídač a tenhle druhý bude ještě třeba hodinu vyrábět. A to jsou velmi dobrý kilovaty, které vám zůstanou, které budou fungovat, jak mají. Prosím vás, děláme ostrovní systém. Já v žádném případě nechci nikomu dodávat, nechci si od nikoho nic brát. A proto tohle je ostrovní systém, to znamená, nebudu z toho mít od ČEZu žádný koruny, nechci je a nechci mít klid. A proto si to tady budu řídit, jak já potřebuju. Ale i tohleto rozvržení je velmi důležitý si promyslet a sledovat ten stín. Včera jsem to tady dotloukal a už jsem sledoval ten stín. Aha, aha, vidíš, tak to a už tě to tam dochází, docvakává, když si ještě řekneš vesmíre, já jsem ten nejlepší solární technik na světě. No, tak já jsem si předtím řekl, že jsem ten nejlepší tesař na světě a udělal jsem tu střechu. Je hotova. Teď jsem ten nejlepší solární technik na světě.
A takhle můžete